Ahoj DFTY Nation, vítejte u dalšího videa. Dnes jsme opět u opuštěného bazénu a tentokrát lovíme nejnebezpečnější rybu světa. Byli jsme tu už několikrát a vždy tu chytíme něco šíleného. Chytili jsme obří zlaté guramy, sumce s červeným ocasem, arovany a ve videu i sumce, který požírá lidi. Pokud jste ta videa neviděli, možná se ptáte, jak se ryby dostaly do opuštěného bazénu. Jeden z mých odběratelů mi řekl, že sem už rok dává ryby. Nedávno zjistil, že dům už někdo koupil a chystá se demolice. Takže teď je naším úkolem přijít sem, pokusit se pochytat a zachránit všechny ryby, které v opuštěném bazénu zůstaly. A je jich tu opravdu hodně. Hele chlapi, podívejte, stačí, když posvítím dolů a už tam jednoho vidím. Podívejte, vidíte ho? Ani nevím, co to je, pane bože, hele už plave pryč. V bazénu je spousta ryb, ale dnes večer se zaměříme na jeden druh. Odběratel, který je sem dal, mi poslal zprávu. Poslal mi ji před pár dny a řekl, že je tu jedna ryba, kterou jsem ještě nechytl. A je to jedna z nejnebezpečnějších ryb na světě. Neřekl mi, jaká je to ryba, jenže už jednu takovou mám. To mi výběr zúžilo. A napadlo mě, že by to mohl být nožovec Aba. Mám obrovského nožovce Aba, což je jedna z nejnebezpečnějších ryb na světě. Lidé, kteří tyhle ryby chovají, už přišli o prsty, protože vasita jsou tak agresivní. Nevíme to jistě, ale mohla by to být ryba, která je v tomhle opuštěném bazénu. A pokud ano, musíme být velmi opatrní, protože, jak jsem říkal, jsou naprosto krvelačné. Patří k nemnohým zvířatům na světě, která jsou známá tím, že zabíjejí kořist. Pro zábavu. Většina ryb jí jiné ryby kvůli potravě, protože mají hlad. Tyhle ryby zabíjejí jiné ryby, protože je to baví. Jedna z nich může být v opuštěném bazénu a o to nám dnes večer jde. Abychom dnes večer tyhle ryby s nás chytili, přinesli jsme spoustu sítí a spoustu pastí na ryby. Máme tu dnes večer 3 různé pasti. Je tu mnoho ryb, takže pravděpodobně chytíme i další zajímavé kousky. Ale než dnes večer rozmístíme pasti na ryby, chci obejít opuštěný bazén, podívat se, jestli nějaké ryby neuvidíme a zkusit je chytit do sítě. Začněme a zjistíme, co chytíme. Viděli jsme velkou albínskou rybu v tom rohu. Podíváme se, jestli tam ještě je. Je pryč. Kam šel? Podívej, tam dole je. Je tam ještě něco jiného. To není to, co jsme viděli. Není to albín. Zkusme ho vylovit podběrákem. Už o nás ví. Mám ho? Podívejme se, co jsme chytili, chlapi. První ryba noci. Ne, nestříkej na mě. Žádné améby tu nejsou. Podívejte, malý cichlit jaguár. To je super. Myslím, že jsme už jednoho chytili v bazénu, ale tenhle je pěkný. První ryba dnešní noci, nic šíleného, ale je to cichlit jaguár a toho si necháme. Dneska večer zachráníme každou rybu. Tak pojďme naplnit kbelík, dát ho dovnitř a pak pokračovat. Dobře, tak jdeme na to. Máme kbelík naplněný, pojďme tam dát cichlida jaguára. Jde tam? Super kluci. Tyto schody byly v posledních 2 videích horkým místem, lezlo tu hodně ryb. Podívejte, právě teď ho vidím dole. Najděte ty řasy. Vidíte ho tam? Myslím, že je to malé pleko. Uvidíme, jestli ho dokážu chytit. Hej kámo, ne, už je pryč. Tak jo, právě jsme viděli malé pleko. Nevypadalo jako normální. Utekl nám, snad ho večer najdeme. Pokračujme v hledání, třeba objevíme něco jiného. Vidíš to tam uprostřed? Dole před mou sítí je malá oranžová ryba. Myslím, že jsem ji chytil, ale nejsem si jistý. Ano, pane bože, tuhlety jsme chytili. Jsem opravdu překvapený, že se nám to povedlo. Byla tak daleko, úplně uprostřed. To je malý motýlí koj kapr, jak skvělé. Páni, to je krásný koj, náš první koj odsud. Myslím, že je tady spousta ryb. A výhoda toho, že sem přijdeme v noci, je, že si můžeme posvítit do vody a ryby uvidíme mnohem snadněji. Dnes v noci bychom měli chytit hodně ryb. Přidáme tohohle i malého koj kapra do kbelíku a uvidíme, co najdeme dál. To je super, určitě motýlí koj. Podíváme se dál, chci najít velkou albínskou rybu. V bazénu roste strom a minule bylo mezi jeho kořeny hodně ryb. Vezmeme sítě a uvidíme, co chytíme. Podíváme se, co máme. Máme něco? Hele, tady. To fakt funguje? Co to je? Pane bože, wow, myslím, že jsme tu nic takového ještě nezažili. V opuštěném bazénu. Připomíná mi to pancéřníčka Cory. Fakt úžasné. Dobře, náš malý pancéřníček Cory jde do kbelíku. To už jsou 3 ryby. Kluci, jsme tady teprve 5 minut a začíná to fakt skvěle. Doufám, že zjistíme, co je ta smrtící ryba. Upřímně chci, aby to byla Abba a ani nevím, co s ní pak udělám. Pokud ji chytíme, protože nemůže být s žádnou jinou rybou, jinak by je prostě roztrhala na kusy. Takže to vyřešíme, až na to přijde. Dobře chlapi, teď jsme na lovu. Podívejte támhle, pane bože. Ne, pane bože. Co to sakra bylo? Ta věc byla tak rychlá.
Možná na to budeme muset vytáhnout vrhací síť. Nemám tušení, co to bylo. Pane bože, vidíte to? Je to tady. Nevidím moji síť. Mám ho. Pane bože, to není možný. Podívej se na to. Co to je? To je albínský paku. Klid, kámo, klid, on skáče. Podívejte se, chlapi. Dělali jsme kolečko kolem bazénu a on jen plaval u hladiny. Jsem si dost jistý, že to je to, co jsme viděli na mělkém konci. Byl fakt rychlý, přesně tak. Je tu albínský paku, to je fakt super. Albíny nevidíte každý den. Zjistili jsme, co je ta velká albínská ryba. Dáme ji do kbelíku. Ty ryby jsou super, podívej na ty zuby, to je úžasné. Skvěle, jde to do kbelíku. Kluci, pokračujeme a snad chytíme další ryby. Máme to. To byl dobrý záběr. Sakra, jsem zaseklý. Máme rybu. Co to je? To není možné. To je další tygří sumec. Už jsme jich tady chytili tolik, to je pěkná velikost. Jeden nádherný druh sumce přímo tady. Dejte ho hned do kbelíku. To je super. Asi budeme muset vypustit celý bazén, abychom chytili všechny ryby. Chcete to vidět? Dejte videu like a my to uděláme. Teď jde do kbelíku. Počkej, posviť dolů. To je ono. Pane bože, další velká albínská ryba. Je to zase paku? Pojď sem. Vždycky rychlý. Fakt rychlý. Ach jo, to mohl být další paku. Upřímně, vypadalo to jako Oscar. Ať to bylo cokoliv, bylo to velké a šlo na hluboký konec. To je fakt špatné. Podívej, jak je to ošklivé. Počkej, ono se to hýbe. Něco jsem chytil, toho jsem si nevšiml. Podívejte lidi. To je malý klauní nožovec. Vůbec jsem si ho nevšiml. Šel jsem po té albínské, to jsme nechtěli, ale určitě si ji vezmeme. Je to pěkná malá ryba. Ale budu upřímný, teď chci chytit tu velkou albínskou rybu, ať už to bylo cokoliv. Důvod, proč dnes večer vidíme tolik albínských ryb, je ten, že jsou samozřejmě mnohem výraznější než ryby normálních barev. Takže vidíte všechny ty albínské, které vidíme, představte si všechny ty normální, které nevidíme. Nic jsme nechytili, ale pod tímto stromem je hodně ryb. Myslím, že je to ideální místo pro naši první past na ryby. Dobře, podívejte se. Máme tady nějakou tilapii, rozlomíme ji na půl a dáme ji do pasti. Tak, zapneme to a jsme připraveni to dát do opuštěného bazénu. Jsem fakt nadšenej, chlapi. Rybí pasti tu skvěle fungují, asi protože jsou ryby opravdu hladové. Dobře, myslím, že přímo tady, přímo pod stromem. 3, 2, 1 a jde to tam. Jo, to je úplně perfektní, jde to tam, super. Přivážeme to ke stromu a zkusíme chytit další ryby. Kluci, první pást je ve vodě. Je to dole? Je to ryba? Och, to je ryba? Ne, počkej, to je mrtvá ryba na dně. Myslím, že jo. Vypadá to jako nožovec Abba. To není možné. Možná je to ta ryba, o které ten chlap mluvil. Vypadá mrtvě. Prosím, nebuď mrtvá. To by bylo hrozné, lidi. Pane bože, je mrtvá. Co to je? Tohle není nožovec Abba. Pane bože. Dobře, není to nožovec Abba. To je dobré, ale pořád je to dost špatné. Podívejte na ty vzory. Počkejte, myslím, že to je sumec žirafí nos. To je tak smutné, lidi. Tahle ryba je mrtvá. To znamená, že si opravdu musíme pospíšit a pokusit se všechny ryby pochytat, než zemřou, protože je jasné, že tady umírají. Nějak, možná kvůli chladnému počasí. Myslím, že tenhle bazén není vyhřívaný, to je jasné. To je fakt na nic, lidi. No, jdeme dál, pokračujeme. Doufejme, že najdeme víc živých ryb a ta smrtící ryba, o které mluvil, není mrtvá, což by bylo špatné. Pane bože, podívejte se na tohle. Pojďte se na to podívat. Vidím tu rybu přímo tam na schodech. Podívej, vidíš ji, nemůžeš ji přehlédnout. Podívejte, to je obrovské albínské pleko. Položím na něj síť a zkusím ho chytit rukama. Prosím, neplav pryč. Myslím, že neví, že jsem tu a spí. Mám ho, podívejte. Pane bože, podívejte se, jak je ten obrovský albín. Je to vousatý sumec, vypadá šíleně. Podívejte, to není stejné pleko jako to, které jsem tu viděl dřív. To předchozí bylo tmavší, ale i tak je to super. Máme ho v kbelíku. Podívej, kolik máme ryb, zkusme chytit další. Jo, tam uprostřed, podívej. Už jde, plave doprostřed. Pane bože, to je další albínský paku. To je určitě ono. Pokusím se ho chytit do sítě. Podívej, jde ke schodům. Právě teď. Možná ho tentokrát chytíme. Podívej, je úplně nahoře na schodech. Můžeme ho tady odříznout, je přímo v rohu. Pane bože, máme ho v pasti, je hotovo. Ne, je tudy, do rohu. Ne, už utíká. Lidi, tyhle ty ryby jsou tady tak rychlé, je hrozně těžký ho chytit touhle sítí. Snažím se. Víte, co si myslím, že bychom měli udělat? Myslím, že bychom měli vzít vrhací síť, hodit ji kolem a doufat, že s ní nějaké ryby chytíme. Protože upřímně jsou prostě moc chytré a moc rychlé na to, abychom je chytili. Všichni s podběrákem jdeme na první vrhací síť dnešní noci.
Uvidíme, co chytíme. O bože, to vypadá fakt dobře. Ne, to nebylo dobré. Bylo to hrozné. Zkusíme to znovu. Tak, máme to. To vypadá dobře. To bylo mnohem lepší. Počkej chvilku. Pane bože, něco jsem chytil. Podívej se na to, podívej. Pane bože, počkej, co? Ne, co to bylo? Ach ne, můj podběrák. Něco velkého v něm bylo a rozptýlilo mě to. Byl tam šílející albínský paku. Podívej, asi jsme něco chytili. Jo, něco jsme chytili. Co to je? Páni, ta ryba je obrovská. To je šílené. Už jsem je chytal dřív, ale tahle je obrovská. Pane bože, dobře, zastav. Přestaň cákat, podívej se na to. Páni, to je nádhera. Upřímně nevím, co je to za rybu. Pokud to někdo víte, napište mi do komentářů název té ryby. Má to docela natěsno. Vejde se do toho kbelíku? Jo, vejde se, perfektní. Myslím, že tam něco bylo. Podívej sem. Další ryba, tahle je menší, že? To je cichlida zebrovitá. No, přidej ho taky do kbelíku. 2 ryby při druhém hodu, to je šílené. Zase jsme viděli toho albína paku. Nevím, co se s ním děje, ale pojďme to tam znovu hodit a třeba ho tentokrát chytíme. Tak jdeme na to. O bože, to nebylo špatné. To bylo přímo doprostřed. Vidíme tam dole spoustu malých ryb. Problém je, že dole je asi 15 cm bahna. Takže i když je voda čistá, ryby se schovávají v bahně a těžko je vidět. Počkej, něco mám, je to těžký. Podívej sem, to je to bahno, o kterém mluvím. Je fakt odporné. Počkej, to je ryba? Jo, tam je. Pane jo, podívej se na toho cichlida. Přesně tam. To je elektrická modrá akara, ta je fakt pěkná. Pojďme to radši zkontrolovat. No teda, je tam druhá ryba. To snad ne, to je severum. Myslím, že je to zelený severum. A tohle je elektrická modrá akara. To je super, chlapi. Uprostřed žije spousta malých ryb v bahně, takže je většinou nevidíte. Přidáme tyto kluky do kbelíku a pokračujeme ve vrhání sítě. Podívejte, co už máme. Jsou tam i velké kousky. Je to šílené. O, to je ryba? Co to sakra? Tam dole, vidíš to? Je to pod všemi těmi řasami. To snad ne, to snad není možné. Helen, to je červený ocas. To snad ne. Podívej se sem, už jde. Počkej, co mám dělat? Nemám podběrák? Kde je můj podběrák? Kde je můj podběrák? Kam zmizel? Je tu další červený ocas. Jeden tu byl, teď další. Pořád ho vidíš. Kam zmizel? Nevidím ho. Kam zmizel, lidi? To byl určitě malej sumec červenocasí. Možná takhle velký. Pane bože, on asi šel na hluboký konec. V prvním videu mi odběratel řekl, že tu byl sumec červenocasí. Dal mi jen jeden malý tip a neřekl, že jsou 2. Doufám, že ho znovu chytíme a uvidíme. Byla to moje chyba. Neměl jsem připravenou síťku, ale teď už ji mám. Tak pojďme dál a třeba narazíme na něco dalšího. Podívej se tam. Je tam velká albínská ryba. Je pryč. Tam je. Odřízněme ji. Pojď sem. Ohle snad nemůže vyjít. Tam je. Možná by to mohlo. Ano, vyšlo to. Druhý albínský paku. Hele, celou noc jsme tohle viděli a teď jsme ho konečně chytili. Dejme ho ke kámošovi do kbelíku a pojďme dál. Ti 2 jsou úplně stejně velcí. Pravděpodobně jsou to sourozenci. Necháme je spolu, ať jsou spolu v kbelíku. Trochu bych se chtěl podívat do té rybí pasti. Nechci ji úplně kontrolovat, ale rád bych viděl, jestli jsme už nějakou rybu chytili. Mám to udělat? Mám se tam jenom trošku podívat? Jo, vám to ale neukážu, vy to neuvidíte. Pane jo, co to, no teda, to snad ne, běž pryč. Musíme to brzy zkontrolovat. Nechci, aby nám něco uteklo. Je tam něco velkého. Mám to zkontrolovat hned? Ne, musíme počkat, že jo. Mezitím budeme dál chytat do sítě a snad ulovíme víc ryb. Tak jdeme na to. Jo, to byl nejlepší hod dnešní noci. To byla doslova placka přímo doprostřed bazénu. Tam jsme určitě něco chytili. Tak pojďme, vytáhneme to. To je teda... Je to tak těžké. Podívej se na to. Pane jo, něco tam opravdu bylo. Kam to šlo? Jo, tady. Podívej, malá rybka. To je nějaký sumec. Podívej, počkej, co to sakra. Co to je? Hej, je zlatý. Kluci? To je super. Nikdy jsem nic takového neviděl. Co to je? Je tak tlustý. Podívej na jeho pás. Au, právě mě kousl. To je sumec velký? Počkej. Pane bože, to snad není sumec velký? Možná je to sumec velký. Počkej, pojďme ho dát do kbelíku. To je fakt šílené. Hele lidi, to je, pane bože, podívejte se na ty zuby. To musí být sumec velký. Podívejte se na tu tlamu. Páni, dobře, takže tahle ryba tady? Pokud je toto sumec velký, jde o jednoho z největších sumců na světě a zároveň o dalšího lidožrouta.
Myslím, že je asi 7 známých lidožravých sumců a tohle je jeden z nich, takže by mohl být druhým lidožravým sumcem. Ven z bazénu. Tohle je určitě čínský sumec, protože evropští jsou na Floridě nelegální, ale čínští jsou legální. Takže to musí být ono. To je fakt šílené. Lidi, hned teď vám ukážu fotky dospělého sumce velkého. Tohle zvíře dorůstá obřích rozměrů. Asi je to nejšílenější úlovek, co jsme tu měli. Pokračujme. Nevím, jak to překonat. Budeme chytat dál a uvidíme, co ulovíme. Ale tohle bylo šílené. Není to špatné. Ještě jedna síť doprostřed, tam jsou všechny ryby. Máme něco? Tohle je těžké. Ach jo. Podívej, tady je ryba nahoře. Jsou tu 2. Hele, to je obří gurama. Podívej na to. Tady máme jednu rybu, další je tady. Červenoploutvá obří gurama. V prvním videu jsme chytili 2 velké zlaté. Tihle dorostou stejně velcí, ale místo zlaté barvy jsou to červenoploutvé obří guramy. To je fakt super. A co máme tady? Jack Dempsey. Tady to máte, je to dobré. Přinesli jsme druhý kbelík, protože tenhle už je téměř plný. Stále máme 3 rybí pasti. Takže chlapi, myslím, že bychom měli udělat co? Měli bychom hned zkontrolovat tu první. A pak nastražíme druhou a dáme ji do vody. Tak se podívejme, co jsme chytili. Tento strom je skvělé místo. Bylo tu hodně ryb. Vidíte to? Co to bylo? Jo, je to pořád tady? Podívej se na tu velikost. Tyjo, co to sakra je? To je... Ne, to není aba, tohle je úhoř. Pane bože, to je největší. Větší než past. Vidíš to? Musíme to dostat ven. Podívej, jsou tu další ryby. Upřímně, ani tomu nemůžu uvěřit. Ten úhoř je obrovský. A podívej, máme tady další rybu. Co to je? Pane bože, ani nevím. Co to je? Dobře, pojďme ho dát dovnitř. Kbelík. Kvůli tomu chlapíkovi musíme past rozepnout a vysypat ho dovnitř. Podívej na tu velikost. Tak, kámo, tady to je? Dobrý. To je největší úhoř, jakého jsem kdy chytil. Ani nevím, jaký druh to je. Podívejme se na něj ještě jednou. Podívej se na tu velikost toho úhoře. Cože? Jak je tohle vůbec možné? Nevěřím svým očím. Napište do komentářů, jaký úhoř to je. Podívejte, jak je skvělý. Díky bohu, že se vejde. On je stočený. Je to největší ryba, co jsme tu chytili. Máte tu obrovského úhoře i pár menších. Podívejte se na tohle. Nevíte, co to je? Napište do komentářů. A tady další malý sumec, fakt super. První past byla úspěšná, teď nastražíme druhou a doufáme, že chytíme něco šíleného. Pro druhou past na ryby jsme si mohli vybrat mezi touhle a tou obrovskou. Když jsem tu uviděl sumce červenocasého, chci nastražit velkou past na ryby doprostřed, protože tu bude víc velkých ryb. Hodíme tam celý filet z tilapie. Tak, jde to. 3, 2, 1, tak je to přímo uprostřed. To je naprosto dokonalé, lidi. Ale teď budeme dál chodit kolem a uvidíme, jestli ještě něco chytíme do našich sítí. Och, ryba, och, to je... Ach ne, další mrtvá ryba. Heleno, podívej tam dolů, vidíš ji? To není ta stejná, ta druhá byla na té straně. Vylovme jí sítí a zjistěme, co to je. Snad to není jedovatá ryba. Mohla by to být aba. Počkej, je to ta samá ryba s žirafím nosem. Počkej, tahle je ale mnohem menší než ta druhá, takže to znamená, že je to jiná. Co se mu pro boha stalo? To je fakt divné. Chlapi, zajímalo by mě, proč umírají. Možná za to může chladné počasí. Doufám, že už dnes v noci nenajdeme další mrtvé. Je to fakt špatné, chlapi. Další způsob, jak najít ryby v tomhle opuštěném bazénu, je podívat se pod stromy, palmy, větve a podobně. Podívejte se dolů. Myslím, že jsem tam zahlédl obrovskou rybu pod palmovou žábou. Podívejte se. Podběrák dám sem pod to. Podívejte, tady je velký. Páni, to je Oskar. Promiň, že tě budím. Máš ho. Podívej se na to. To je pěkný Oskar. Podívej na něj. Seděl tam? Přestaň. Už dost. Ne. Ne, dobře? Jdeš rovnou do kbelíku, kámo. Krásný albínský Oskar. A žil přímo pod tou větví. Chlapi, to bylo super. Dejme toho chlapa do kýble, než nás zase postříká. Pokračujeme dál. Malý Oskar jde do kbelíku k úhoři. Podívejte, jak je úhoř oproti němu obrovský. Ještě jsme tu nesíťovali a víme, že dole je hodně překážek. Fuj, podívejte, to je nechutné. O, to je ryba? Počkej, já jsem celou dobu sahal na ocas ryby. Podívej se na to. Pane jo, co to je, páni? To je malý kříženec. Podívejte, jak je ten sumec skvělý. Tohle je kříženec mezi sumcem červenoploutvým a sumcem tigrovaným. Takové moc často nevidíte. To je fakt hodně zajímavá ryba. Je taky pěkně baculatý. Podívejte se na to. Má se dobře, to je jasné. Dáme ho do kbelíku a připravíme třetí a poslední pas na ryby.
Doufejme, že ulovíme něco zajímavého. To je velký kousek. Ano, tam půjde. Zbytek tilapy dáme do pasti, hned vedle schodů. Perfektní. Necháme je tu pár hodin, pak se vrátíme, zkontrolujeme past na obří ryby i tu u schodů. Tak jo, uvidíme se za pár hodin. Chlapi, uplynuly 2 hodiny od nastražení pastí na ryby, jsme zpět a připraveni. Doufám, že chytíme hodně ryb, jak vidíte v kbelících. Už jsme chytili hodně ryb a teď začneme z monster pastí na ryby. Tak jo, tahle past byla ve vodě déle než ta druhá, takže kdo ví, možná je tam spousta ryb. Zatím nic nevidím. Počkej, ale tilapii nevidím. Co to sakra je? Podívej se na to, je tam albínská ryba. Podívej na tohle, jo? Něco jsme chytili. Cože? To snad ne. Opravdu jsme chytili červený ocas. Podívej, je to malý červený ocas. To musí být ten, kterého jsme viděli u schodů. Podívej na to. Páni, podívejte se na to, lidi. Máme dalšího červeného ocasa z opuštěného bazénu. Tenhle je nádherný, podívej na tu výraznou bílou čáru po těle. Tohle obvykle nevidíš. Páni, je přátelský. Co je, kámo? Máme tu taky. Co to je? To je obrovské albínské pleko a máme tu cichlida. Pojďme ho vytáhnout. Ani nevím, co to je. Nějaký druh geofága možná. Přidáme ho do kbelíku. Jo, zvládli jsme to dobře. Tam jde ten malý červený ocas. Buď hodný a dáme toho malého geofága do tohohle kbelíku. Tam jde. To je vlastně obrovský kus. Myslel si, že ten předchozí byl velký? Podívej na velikost tohodle. Možná je to čokoládový druh, protože není úplně žlutý, ale je to skvělé. Vejde se do kýble? Hele, víte co? Nevejde se tam úplně dobře, ale vejde se. Past na obří ryby byla rozhodně úspěšná. Doslova jsme chytili tu jedinou rybu, na kterou jsme šli, a to byl ten sumec s červeným ocasem, kterého jsme viděli. Takže teď už nám zbývá jen 3. a poslední past na ryby. Vezmeme ji a snad skončíme něčím šíleným. Jdeme zjistit, co jsme chytili. Zapneme baterku, posvítíme dolů a zjistíme, jestli je v pasti něco. Ano, vidím. Vidíte to? Počkejte, až se to pohne. Právě jsem tam zahlédl něco obrovského. Podívejte, tam to je. Co to je? Nevím, co to je. Máme v pasti něco velkého a albína. Tady je náš vlasec, perfektní. Uvidíme. Jsem nadšenej. Co to? Je to velké. Počkej, je tu víc ryb. To není možné. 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 Řekni mi, že je to ono. Je to? Och. Můj bože, to není možné. To je opravdu nožovec Abba. Páni, kámo, ani nevím, co mám dělat. Co máme dělat? Je obrovský. Dobře, počkej, musíme tam na chvíli nastražit past. Nech mě o tom přemýšlet. Moje teorie byla správná. Chytili jsme nožovce Abba. Ten, kterého mám, je jediný, co jsem kdy viděl. Chci ho rychle zkusit zvednout. Páni, tyhle ryby vypadají fakt šíleně. Podívej, jak jsou roztomilé. Pane bože. Takže tohle je jedna z nejnebezpečnějších ryb na světě. Tahle dravá a nebezpečná ryba byla právě chycena v opuštěném bazénu. Netuším, co jsou zač ty ostatní ryby. Rychle ji dejme do kbelíku. To je šílený, kámo. Fakt super. Opravdu jsme ji právě chytili. Podívej, jak je ta ryba teď šílená. Výhodou těchto ryb je, že jsou štíhlé jako úhoři a snadno se otočí. Teď je čas zjistit, co dalšího jsme tady chytili. Je tam něco obrovského. Kámo, pane bože, teď je to ještě šílenější. Cože? Pane bože, podívej se na to. To je albínský bahník. Cože, kámo? To je fakt šílené. Nikdy jsem neviděl albína. Podívej, jak je to bláznivé. Páni, tam to máš. Co se děje? Co to je? Podívej. Jdeme, pane bože, teď je to ještě šílenější. To není možné. Myslím, že je to další sumec velký, ale tenhle kámoš je albín. Cože? Tohle je to nejšílenější video, jaké jsme kdy natočili. Tohle je ono, chlapi. Myslím, že tohle je nejlepší úlovek, jaký jsme kdy v historii našich rybářských videí měli. Podívejte se na to. Doslova se teď třesu. Chlapi, tolik šílených ryb jsme dnes chytli. Dejme je do kýble. To se snad nedá překonat. Je tu ještě něco dalšího? Jsou tu ještě nějací malí okouni? Super, jsou fajn, prostě je vysypeme. Co se děje? Páni? Podívej se na velikost toho cichlida zebrovitého, tam jdou. Neplánoval jsem chytit tolik velkých, šílených ryb, takže bychom si měli pospíšit a vrátit se ke mně domů. Máme 2 kbelíky úplně narvané rybami. A jo, co teď uděláme? Jdeme? Vrátíme se ke mně domů a všechny ryby, které jsme dnes večer chytili, dáme do mých zahradních jezírek a akvárií. Uvidíme se u mě doma.
Jdeme na to, chlapi, jsme zpět u mě doma. Zachránili jsme dnes všechny ryby z opuštěného bazénu a začínáme u karanténního jezírka. Máme tu 2 albínské paky, Oskara, tygřího sumce a hybrida. Přidáme je do tohohle jezírka. Už jste se sem podívali? Možná někoho poznáte. Jo, co je, velký kámo? Tenhle chlapík je tu jen dočasně. Je to tím, že na Floridě i v jezírku výrazně ochladilo. Je to tak malé, že sem můžu dát topení a udělat to útulné pro tuhle velkou želvu. Tak jo, tam jde Paku a Oskar. Podívejte se na to. Máme hybrida, tygřího lopatkovce, jádro, guramu a 2, kteří půjdou do jezírka, jaguára a albínského Paku. Tam jdou. Chlapi, tebe jsme u tajemného jezírka, kam přidáme hodně ryb. Podívejte se na to. Chytili jsme tu spoustu malých cichlid, hodně malých náhodných záhadných ryb, máme tu spoustu korýšů, malého korunkového nožovce. Tam jdou, podívejte se tam. Máme tu ještě víc pancéřníčků, podívejte, kolik jsme jich chytili. Víte co? Myslím, že tyhle ty kluky přidáme do jiného jezírka. Jo, to je lepší. Jsou proto jezírko ideální. Podívejte se na ně dole. Lidi, malé ryby už máme. Teď přichází na řadu velké, které jsme dnes v noci hojně chytili. Takže je začneme přidávat do různých jezírek a akvárií a začneme tady u ryb. Nevšímejte si toho obřího akvária. Pojďte dál, pojďte sem dolů. Právě jsme tohle akvárium přidali. Teď sem přidáme některé z těch větších ryb, které jsme dnes večer chytili. Ale zatím tu máme naše 2 sumce velké. Jednoho zlatého a jednoho normálního. A ty sem teď přidáme. Podívej, jak je ta ryba úžasná. Do akvária sníno páni. Teď, když je v akváriu, můžeš si ho pěkně prohlídnout a tam jde ten zlatý. Páni, ten je opravdu krásný. Máme obrovského úhoře neznámého druhu a velkého albínského bahníka. Myslím, že tihle kluci budou skvělí do nového akvária nahoře. Pojďme je tam dát. Pane bože, podívej se na to. Ještě, že máme velké akvárium, protože jsem netušil, jak velcí úhoři můžou být. To je největší úhoř. Podívej, tady přichází. Je velký jako celé to akvárium. Podívej se na ty skvrny. Páni, to je fakt super. Dobře, pojďme toho kamaráda dát dovnitř. Spáruje se s tímhle malým albínským bahníkem. A už tam jde, jo, to jsou fakt nejlepší kámoši. Jsou úplně perfektní. Tohle je fakt super. Chlapi, 2 monstra v novém akváriu a spoustu dalších. Teď tu máme i tohodle chlápka. Upřímně vůbec nevím, co to je, ale vypadá to fakt skvěle. Takže ho přidáme do tohohle akvária. Máme pár malých rybek, které tu rostou. Bude to perfektní. Napište do komentářů jméno ryby. Teď půjdeme ven, podívat se na jezírka na zahradě. Máme červený ocas, záhadnou rybu a velkého albína pleka, kterého dáme do předního jezírka. Už jde, podívej, přichází Bruce, ahoj Bruce, teď je na řadě tenhle chlapík. Dávám to sem, protože myslím, že ten druhý, kterého jsme už dřív chytili, je také v tomhle jezírku. Takže má kámoše, pane bože, už je pryč. A nakonec do předního jezírka máme tohohle. Malého červeného ocasáčka, tak šup s ním do jezírka. Měj se, kámo, tak jo, chlapi. Dnes máme ještě jednu rybu, nožovce Abba, nejnebezpečnější rybu na světě. Nemůžu uvěřit, že ji opravdu máme. Právě jsem musel pár ryb přesunout, abych pro ní udělal místo, protože, jak jsem říkal, nemůže být s žádnou jinou rybou. Tak pojďme ji dát do nového akvária. Dobře, podívejte se na to. Po mé pravici. Tohle je akvárium, ve kterém byl sumec Paríba. Sumec Paríba z toho akvária už vyrostl a je obrovský. Takže jsme ho vlastně přesunuli dovnitř k platinové červené ocásce, takže se nám uvolnilo nové akvárium. Tady pro naši novou noční rybu, nožovce Abba. Pojďme ji tam dát. Podívejte, no jo. Jdeme na to, chlapi. Brzy bude potřebovat nové akvárium, je opravdu velká. Tam plave. Náš nový nožovec Abba je skvělý. Podívejte se, jak se pohybuje a napište do komentářů návrh jména. Tak tohle bylo naprosto šílené, chlapi. Vůbec si nedělám legraci. Myslím, že tohle může být naše nejlepší video, vůbec, nejlepší úlovek. Pokud chcete, můžeme se tam vrátit a vypustit celý bazén, abychom zjistili, co tam je. Dejte like, přihlaste se k odběru a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se.